Ok, takže tady sledi, já vás vítám u dnešního dalšího videa. Dneska si zase otevřeme nějaký ty česty. Doufám, že nám padne něco dobrýho, protože pokud nám padnou nějaký hovna, tak budu fakt hodně zklamaný. Takže se na to můžeme jít kouknout. Jdeme si teda otevřít naší první truhlu ze tří. Tak ukaž, co nám padne. Hodně pěkný zatím, děkuju. Jo? Myslím si, že první čestá... Jo, aha, permanently, no tak to je dobrý, jestli to je permanentní, tak je to v pohodě. Ale kdyby to bylo, že bychom si ji museli koupit, tak je to na nic. Ok, jdeme na další, pojď, nějaký skin. Radgol, Poppy, no mohlo být asi hůř. A poslední čestá. Lidi, teďka si stopněte video a řekněte mi do komentářů, jestli padne skin nebo champ. Takže mi to napište do komentů, jdeme na to. Děláš si prdel, ty vole, skurvený satan, ty vole. Ok lidi, myslím si, že tady ten opening byl hodně nepovedený, hodně nepovedený. Takže doufám, že dáte aspoň like, aby náš příští opening byl povedenější než tenhle ten. Díky moc, že jste se koukli na tohle video, budu moc rád, když dáte like, odběr na kanál a sdílnete tohleto video, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště, takže zatím čau.